Tak. A protože nám ty okna dělají se sousedem společně, tak se podíváme i k němu, aby měl památku. Marku? Mám ty dokumentace, abys taky měl památku. Ty to máš všechno tak krásně přikrytý. A já takový lajdák, to máš všechno tak krásně přikrytý. Pohodář. Já pohoda, no. Jak ti nakázali, tak to udělali. Se to utře, ne? No, tak a tady je Marek. Pešák.